mechanismus, který na konci má spouštět nějakou klec na myši, které jsou u síru. Ale ta hra je teda většinou dost taková dělá, že to třeba nefunguje, že to pokazí, že to úplně nedolíhá. Myslím si, že kdybyste udělal návrh na tohleto z lega, tak že si to můžete klidně patentovat. Tohle to právě to není úplně můj nápad, takovéhle dráhy se dělají už několik let a viděl jsem to na spoustě světových výstav a to mají třeba borci, já to mám 3 moduly, jeden, druhý, třetí a borci mají třeba 70. A to mají třeba 20 metrů tam, a nějaký 10 metrů tam a takhle dokola před celou tělocvičnou. Na internet, Jo, takže to byly takový dlouhý pás a předsvílo.